přece nikdo hromadně v Evropě neznásilňuje bílé ženy. Islám znamená dosažení míru. Oni jsou vyčerpaní, jsou velmi pokorní. Oni se zvykli trpět už v té válce. Všechny vás zdravím. Vítejte u prvního dílu Skutečně nekorektně. Pokud jsi sluníčkář, doporučuji ti pár kroků. Najeď myší na ten křížek, co máš na okýnku YouTube, a zmáčkni ho. Protože pokud to neuděláš, tak budeš hodně nasranej. Možná nás znáte jako facebookovou stránku. Možná taky znáte naší partnerskou facebookovou stránku. Jsme zde a jmenujeme se Organizace proti multikulturnímu fanatismu. A nebo taky znáte náš web www.stopmultikulti.cz. Řeknu vám malý tajemství. Ty dvě stránky, ten web, píšu tam i já. Jmenuji se Franta Kubásek a znát mě můžete například z blogu idnes.cz. Tam jsem před pár lety přestal psát a od té doby píšu právě na web www.stopmultikulti.cz. Tady ten první díl nebude jenom seznamovací. Probereme si takový neaktuální loňský téma, ale ono vlastně aktuální zrovna zase je. Jedná se o anketu Český Slavík. O čem jiným bych taky mohl mluvit? Mě totiž zaráží jeden úryvek z textu, který se neustále opakuje. Pustíme si ho. Probuďte se, válečníci bílý Evropy, sražte konečně na kolena ty židovský psy. YouTuber Kovy a redaktor z DVTV nejsou v připomínání zrovna tohoto konkrétního textu sami. Připomínají to i některá média. Ano, je to konflikt 88, bývalý angažmá Tomáše Ortela. O to teď nejde. Jde o to, proč všichni opakují tady ten jeden a ten samý text. On tam žádný jiný není. Je to tak. Kouknul jsem na internetu na veřejně dostupný texty kapely Konflikt 88 a texty většinou bývají nekorektní, ale nikde se tam nevyjadřují tak radikálně, jako právě v této písnice Sionismus. Nic proti tomu odsuzovat sionismus. To je pěkná horda hoven. Ale tady ta kapela prostě nic jinýho nemá. A mimochodem, pan Filip Horký z DVTV, který v tom samém rozhovoru, odkud jsem sestříhal, a to si pustíme znova. Probuďte se, válečníci bílý Evropy, sražte konečně na kolena ty židovský psy. Tvrdí mimo jiné třeba tohle. A teďkom poslouchejte. A teď budu citovat třeba z písně kapely Konflikt 88 s názvem Sionismus, ve které dřív Tomáš Ortel zpíval. Jo, tak zpíval! Jako existují zpívající bubeníci? Ale případ Tomáše Ortela to bohužel nebyl. On opravdu jenom držel v ruce paličky. Takže pan Filip Horký by taky trošku mohl zabrousit na internet, stejně jako jsem to udělal já, když jsem si hledal jeho jméno. Jakožto já, ten hloupej xenofob, jsem si mohl na internetu to jméno Filip Horký vyhledat, tak pan Filip Horký si mohl na internetu vyhledat, kdo a co dělal v kapele Konflikt 88. Ale co bych mu to vysvětloval, na to by mohl přijít sám. Připomínat Tomáši Ortelovi něco, co dělal před 20 lety, je stejně trapný, jako řvát Janda z evropských hodnot si honil před kamerou! Honil si tam péro! Čemu mi to jako bude? Není to trochu trapný? Normálně chytil to! Co teď ještě k tomu Slavíkovi říct? Krom toho... Probuďte se, válečníci bílý Evropy, sražte konečně na kolena ty židovský psy. Zkrátka vám přeju, že když už budete v té anketě hlasovat, volte srdcem a klidně si protestujte. Oni možná ty lidi se proberou, až to ten Ortel fakt vyhraje. Tenhle ten první díl byl takovej kratší. Příští budou trošičku delší a budeme se zabývat opravdu aktuálníma věcma. Zdravím vás a obzvláště pana Bangu. Ahoj!